Takže já už jsem tady měl jednu přednášku včera. Pro ty, kterým jsem se ještě nepředstavil, tak já se jmenuji Petr Smetana. Ve VEDOSu pracuji 12 let od jeho založení. Prošel jsem si de facto od, přes všechny pozice. Nejdřív jsem vlastně přišel jako vývojář, pak mě následovala podpora, provoz, vývoj. Dneska tady mám tým lidí, který a, nějakým způsobem vyvíjí a, naše nové služby. Mám sám pár služeb na triku a teď teda už prostřednictvím kluků a, to posouváme dál. Já tady dneska budu povídat o hardwareu pro naše služby. A, přestože se snažíme mít ten hardware nějakým způsobem co nejvíc unifikovaný a jednotný, tak za ty leta se nám toho schromáždilo v datacentru data celkem dost. A tady mám takový průřez, který si dneska budeme procházet. To jsem já před 11 lety, Jum ještě mladý, krásný a naivní. A <tězny> Dobře, tak dám si pozor. A tady to je průběh testování serverů, který jsme si volili do datacentra. Vypsalo se výběrové řízení, kam se nakonec vybíralo, pokud si pamatuju dobře, ze tří vendorů. Bylo to tuším SGI, Supermicro a Fujitsu, který nám poslali servery na testování. A nakonec teda nejlíp vyšly servery od Fujitsu, primárně díky spotřebě, která byla nižší než, než u té konkurence. Tenkrát jsme uvažovali, že to datacentrum jedničku naplníme 6000 serverama jednoučkovejma a potom nějakých třeba 10-15 W na tom serveru v té celkové spotřebě může udělat strašně moc. Nicméně dneska je situace jiná, je jiná i denzita toho výpočetního výkonu, takže díky tomu potom se ten hardware vlastně měnil tak, jak šel vývoj. Uh, mám tady zmíněný uh, první hardware pro služby. Uh, já jsem teda mluvil o tom, že jsme měli Fujitsu, ale první hardware pro služby nebylo Fujitsu. Uh, byl to Dell a proběhlo to úplně bez výběrka. Měli jsme termín, kdy jsme měli spouštět služby a dodávka od Fujitsu uh, ještě nebyla. A zároveň uh, ještě nebyl hotový ani datový sál, takže uh, naše uh, první uh, servery byly uh, nějaký PowerEdge, servery druhé generace. Byl to uh, jeden server na routing a jeden, tuším, na webhosting. DNS infrastruktura ta jela ještě od Forpsy a takhle jsme to spouštili právě z této místnosti, kde sedím. Jo. A my jsme napsali teda, my jsme tohle všechno zveřejňovali na, na blok toho datacentra vznikajícího, jak to testujeme, jak to vzniká, jak pokračujeme dál, takže jsme vlastně tam i napsali, že to datacentrum ještě nemáme hotový a na to byla reakce taková, že nám tam nějaký pán napsal, že to teda pouštíme z kumbálu. A ono to bylo de facto fakt, a měli jsme tam ten jeden server, který ještě dneska máme a máme na něm nějaký, na nějaký interní věci, tak mám v hostnejmu napsáno kumbal a je to taková vzpomínka na ty doby, kdy jsme takhle začínali. Tak, pak přišla první dodávka servu od Fučiců. Tohle to je první rek, který jsme měli na té DC jedničce. Je tam vpravo, vzadu, druhý od stěny. A v něm přišly dvě bladeové šasí BX900, několik žiletek BX920 a přišly nám tam dole, jsou ještě vidět storage, to jsou DX60. ky co se týče těch šasíček, tak tam snad lze zmínit, že ty šasíčka mají ze zadu dva switche, to jsou jaký moduly, které se tam zasunou. Každá ta žiletka je potom do toho switche propojená interně, takže na každé té žilece byla dvakrát, byl tam dvakrát gigabitový vstup. A ten switch má metalické porty a myslím, že je tam do něm dokonce i optika jedno gigabitový SPF. A tyhle ty switche potom byly právě propojené dolů na ty storage. A k tomu si ještě dostaneme za chviličku. A takhle vypadá ta žiletka, ten server. Tady to jsme tam měli servery, který Měli uh, dva disky vepředu, ty byly píchnutým na řadič, který uměl RAID jedničku a nulu. A my jsme tam používali jedničku na zrcadlení. A byl osazený dvouma procesorama, který měli uh, dohromady 16 vláken. A potom v rámci konfigurace jsme tam měli tuším 32 až 72 GB RAM podle použití těch žiletek. Ty žiletky jsme teda původně uh, chtěli používat uh, na veškeré naše služby, ale záhy jsme potom zjistili, že uh, to je trošku nevyhovující právě kvůli tomu storage. Takže jsme na nich primárně pouštěli uh, webhostingy a databáze. Vebostingy měly úložiště právě tady na tom storage, to je DX60, ten byl připojený přes iSCSI a Multipath, přes dvě cesty nahoru do těch jednotlivých žiletek. A tady v, tom, v té krabici je 12 disků 600 gigových s 15 000 otáčkama. Uh, myslím si, že jedna krabice má dokonce shelf, že ještě je tam police takže tam má 24 disků a uh, jinak je to teda řešení, který je uh, redundantní, má tam že jo, tady víte, dva zdroje, dva kontrolery a uh, je to opravdu to Fujitsu klobouk dolů, je, je to skoro nesmrtelný servis 0.0 nic a, a furt to, furt to běží tak, takže uh, tohle uh, jsme tam měli připojen jako storage. Uh, jak jsem říkal, původně jsme měli uh, vizi, že by se na tomhle tom řešení pouštěla i virtualizace, ale uh, co se týče uh, IOPSů, výkonů a uh, propustnosti toho iSkazy, tak jsme velmi brzo narazili, ale na neštěstí až v tom reálném provozu, No, tenkrát jsem tam na tomhle vyvíjel uh, nějaký OCFS cluster, aby jsme třeba mohli živě migrovat mezi těma žiletkama uh, ty jednotlivé uh, VPSK, ale bohužel jsme potom v provozu zjistili, že uh, když tam zákazníkům poskytnete možnost si uh, nainstalovat uh, operační systém, tak oni dost často uh, nedostatek Ramky řešili tím, že si tam dali swap a když na ISKZ gigovým pustíte swap, tak je to konec. Takže nakonec jsme uh, od toho odešli. Jinak to pole, jak jsem osazení jsem říkal, umí to raid 0-1-5-6, uh, desítku to umí, myslím si, že 50-60 a tyhle kombinace. Tak. OK. Pak nám přišel další rek a v tom nám přišly dedikované servery. De facto to byly RX 100, RX 200 vám číst, jaký to mělo parametry. Myslím si, že je to zbytečný. Bylo to zhruba od 4 vláken do nějakých 16, od 4 GB ramky až do 32 jsme asi nabízeli. Takže a to jsme ještě modifikovali prostě i v rámci velikosti disků, v rámci ramek jsme do toho byli asi ochotní i zasahovat na základě domluvy s zákazníkem. Jo, tady je vidět, že to hardware jsme vždycky kupovali víc, tak aby jsme měli nějakou zálohu. Jo? Takže kdyby nám třeba odešlo šasíčko, to spodní, tak by jsme jenom přeházeli ty žiletky nahoru a jeli z toho horního. To sam se storičem. Uh, a... s no, furt jezdím sem a tam. Tak. Tohle je další hardware, který tam máme a který nám udělal velikánskou službu. To jsou servery RX 300, jsou dvouúčkový. Běží nám na nich ještě úplně ta nejstarší historická virtualizace. Jsou taky ty VPS bez SSD, který se už dneska ani neprodávají, ale klienti prostě furt to tam jako na tom drtí a furt to používají. Takže jich máme v provozu ještě poměrně dost. A tady ty byly osazen nejdřív 72 GB RAM, pak jsme to rozšiřovali asi na 120. A ve finále ty staré S6 měly dva procesory, ty nové S7 jeden procesor, a stále ale měly 16 vláken. A, a co se týče diskové konfigurace, tak tam byly dva dvouterové disky v RAIDu 1 a 4 600 GB v RAIDu 10 ty 600 gigový byly rychlí, ty byly určen pro ty VPS, pro operační systém a byly určen potom ty dvouterový v tom RAIDu 1 a ty dvouterový byly zároveň určen na lokální zálohy. Tak. Teď se dostáváme k další krabici diskovej a to je Eternus DX80 od Fujitsu. A ten, měl, ten zvládnul těch polic vlastně 10 s diskama, opět všechno redundantní napájení, kontrolery. Tenhle ten storage jsme měli v SASové konfiguraci, takže to znamená, že jsme tam používali SASový kontroler, což je nahoře ta RX 300 a takhle vlastně dodnes vypadá služba Windows Disk. Jo, tohle je, myslím, z roku 2012. A, a, jako furt se to točí. Takže jako na Fujitsu nemůžu za ty roky říct žádný křivý slovo. Jinak, co se týče osazení tohoto z toho pole pro ten vedos disk, tak tam byly uh, použitý tříterový Nearline, Nearline SAS disky 7200 otáček. V každém tom shelfu uh, byla udělaná RAID grupa, myslím, že to bylo 5 plus 0 a byly v tom celém řešení, byly ještě schovan dva hotspairový disky, kdyby se nějaký disk porouchal, tak se to tam začne okamžitě klopit a synchronizovat. Jinak hrubá kapacita tohohle z toho pole, myslím, 270 tera. Dneska máme takhle, tohle z máte 20 úček, Dneska máme skoro čtyřnásobnou hodnotu, co se týče objemu dat ve, ve čtyřech účkách a to si ještě ukážeme. Tak, no, kdo tu byl včera, tak jsme se bavili o tom, že se dají občas levně koupit servery. A tohle bylo z dotace na koupení servery v jednom datacentru, který to nemělo utilizovan vůbec, šlo nakonec do konkurzu a tak za zlomek ceny šlo koupit takhle velikánské množství DL320, který tam používáme dneska jako dedikáče. Myslím si, že je na tom jednotero, dvakrát jednoterový disk. Raidový řadič tam není má to jeden napájecí zdroj, ale je to píchnutý do ATS, takže vlastně zálohovan to je. Má to asi 8 vláken 32 GHz A máme jich asi dost stále. Tak, tohle to jsou DL380. Byl to vlastně už takový ten přechod k tomu HPčku, kde uh, jsme dostali dobré podmínky, takže jsme šli tam a uh, tady tyhle ty servery uh, fungovaly jako nástupci těch uh, RX300 pro tu virtualizaci. Uh, obecně jsme přestali prostě brát i ty uh, blade servery od Fujitsu, ty jsme brali dokonce dvě generace, ale a na, ty, na ty šasíčka potom byly navěšen i ty DX80-ky a tím pádem jsme vlastně na z těch serverech potom provozovali uh, VPS SSD, provozujeme ještě stále. A zároveň byl na tom provozovaný i webhosting ve virtuálních serverech. V z těch krabicích uh, myslím, že jsou čtyři uh, uh, nebo dokonce pět uh, disků točivých, ty byly určeny pro systém, ty tady byly v RAIDu 500. A zbytek jsou SSDčka a ty byly v RAIDu desíce. Ale pokud dobře počítáme, raz, dva, tři, tak čtyři točivý a uh, osm SSD, asi jo. Tak a co se týče vnitřní konfigurace, tak tam uh, bylo tam je 40 vláken, co se týče CPUčka a uh, rámky tam bylo asi 384. 4 giga. A což bylo velmi specifický, protože v téhle generaci serveru, když byl osazený takovýmhle velkým množstvím ramky, tak když startoval, tak jenom prostě na začátku ten ček BIOSu té ramky trval několik minut. Takže když se to něco překlápilo, tak ta odstávka byla vždycky strašně dlouhá díky tomu, že to čekovalo ramku. Tak. Oh, tohle byl takový jako historický milník, kdy jsme si řekli, že vyzkoušíme něco nového. a máme teda i tyhle servery. Jsou to servery od Quanty, což je čínský výrobce. Bylo to pro nás zajímavý v rámci té density a v rámci toho, co to svým způsobem umí. Byl tam nějaký osmivláknovej procesor, 32 GB RAMky, tři disky, pokud se nemýlím, z toho byly jeden byl Dokonce čtyři disky, možná čtyři disky. Dva tam byly terový a satový točivý a byly tam potom 220 gigový SSDčka v standardním setupu. Bylo to, bylo to zajímavé, teď už to tak zajímavý není, protože tomu skončila servisní podpora a už se s tím nedá moc vymyslet. Nicméně provozovat se na tom operační systém dá. Tak. Uh, pak tam máme nějaký supermikra. Supermikra jsme primárně používali uh, pro uh, diskové řešení, protože dokázali uh, se skládat poměrně levně uh, krabici uh, plně osazenou diskama a bylo to řádově uh, levnější, než kdybychom kupovali uh, storage, uh, který. Uh, sice v mnohých ohledech může tu práci zvládnout líp, co se týče rozkládání toho výkonu a všeho, nicméně cenově pro ty naše účely, které byly vlastně zálohování, se to nevyplatilo. Takže máme několik takových krabic, kam zálohujeme historicky nějaký webhostingy, zálohujeme tam VPSK, máme na tom ZFS a nebyl s tím za ty leta žádný velký problém. Jinak tím, že teda na tom máme uh, to zálohování, tak tyhle sty jsou píchnutý uh, v bondu uh, 2x10 gigabit uh, opticky, aby jsme tam měli větší průchodnost do té sítě. Ale furt je to ta stará technologie. A teď se uh, dostáváme teda k té novej to jsou munčoty, je to velice specifický zařízení. Když jsem to viděl poprvé, tak to byla jako trošku čára přes rozpočet, protože ten přístup k ním a k fungování s nima je trochu odlišný než u standardních serverů. Hlavně jsme tam začínali s žiletkama, který vůbec nepodporovali třeba připojení CDčka, takže tam se o to řešit všechno trošičku přes ruku, nebo ne přes ruku, ale jinak. Tak tady vidíme teda munčetový šasí 1500, tam si můžete všimnout 45 žiletek, to jsou tyhle ty malinký servery. Uh, jsou tam zároveň v tom šasí dva switche, tady a tady. A já to tam potom mám ještě na foce uh, ukázan uh, líp. Jo, jinak je to do 4 až 4 U. A uh, je to velice teda zajímavý uh, box, který, uh, jak už jsem říkal, uh, nejde úplně jednoduše. A na první dobrou nainstalovat tam operační systém, ale ta orchestrace, kterou jsme k tomu vyrobili, nám potom teď umožňuje vlastně takhle lusknutím prstů pustit operační systém na všech žiletkách a opravdu troufnu si říct, že od zapojení do reku, zapojení do sítě, to trvá 20 minut a na všech těch žiletkách běží operační systém. Tak, uh, tohle uh, je switch, který uh, se jmenuje 45XGC, je to switch pro ty munčoty, má 45 uh, 10 gigových portů, jsou tam teda dva, tím pádem každá žiletka má dva 10 gigabitové porty, je tam, myslím, že tam chipset Melanox a uh, vzadu na tom šasí jsou dva takovýhle aplinkový moduly a každý má 4 40 gigový šachty. Takže de facto do toho šasíčka se dá rvát až 320 gigabit. My to máme udělan tak, že z z těch dvou switchů je udělaný jeden. Máme to v takzvaném IRF steku. A je tam výhoda v tom, že když nám prostě jeden switch vypadne, tak je druhý. druhej. Jo, máme tam tím pádem zajištěnou nějakou takovou redundanci a můžeme díky tomu klidněji spát. Tak. Takhle vypadá ta želetka, kterou používáme. My máme ještě jeden typ k dispozici, který teď asi budeme využívat zase na nějaký jiný služby nebo ho zrecyklujeme. Nicméně, primárně v provozu máme teď tu verzi M710X. A tato verze má osmi vláknový procesor, má tady čtyři sloty na ramky, kam se vyjde až 64 GB, a pak je tady jeden, dva, tři, čtyři sloty na NVMe disky, kterými máme teda osazený podle účelu. a Třeba tam nejsou žádný, nebo tam máme jeden, nebo čtyři. A co se týče teda toho operačního systému, tak se k tomu ještě vrátím. My tam máme velmi specifický systém na jeho zavádění. Jak jsem říkal, my butujeme přes síť, přes PXEčko. Na začátku, když vlastně nám přinesou to šasí, tak ho strčíme do reku, pustí se nějaký automatizační skript, který si z toho šasíčka takhle schrábneme kovky a strčí je do DNS, takže DNS ví, jaký adresy má přiřadit a ví, na jaký se to strčí netboot server, protože každá, každá, ta naše služba má specifický netboot server a Potom, když to začne startovat ty žiletky, tak se chytí toho PXE bootu a nalouduje si jim operační systém do RAMky. Přesto se pleskne ještě Overlay FS, a máme tam vlastně v RAMce nabutovaný operační systém funkční, kam se dá doinstalovávat cokoliv, může se s tím dál pracovat a velká výhoda je to, že je to de facto stateless, takže my když potom třeba je nějaký problém, tak tu žiletku jenom restartujeme a zase nám najde do toho stavu, ve kterým prostě byla předtím. Jo? Ať tam cokoliv doinstalujeme. Zase na druhou samou přijdeme tam všechny změny, jo? když tam něco takhle překlopíme. Takže uh, tohle je základ a potom se nám to ještě spojí do nějakého, nějakého Kubernetes klastru, takže tam vzniká prostě prostor pro orchestraci dokru a uh, dá se s tím potom pracovat, tak jako si přivezu, zastrčím, nastartuju, bum a běží mi tam workload. Je to, je to strašně fajn věc a, a uh, tohle je to vlastně tady uh, bezkrze Připravil jeden, jeden, jeden náš kolega, který je velice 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 šikovný, <laughs> ale to by bylo na, na jinou přednášku. Toto se tak funguje. Tak tohle je úložiště, kterému říkáme interně petastorage. Je to úložiště, na kterým je 110 terabajtových disků takže hrubá kapacita je 1 petabyte, je to ve 4 účků a de facto on má tady ještě 4 sloty na SSD disky, které se tam dají potom použít na různý kešování a tak. To se záleží, jaký systém souborový tam použijete. Tady potom je vlastně ten samotný kontroler nebo server, na který je připojená karta, která menežuje to diskové pole. My to máme ještě, to tady není úplně dobře vidět, ale to je varianta, která tam vidím, nějaký dva porty síťový. My tam máme dvě síťové karty v tom. Není to dobře vidět. Máme tam dvě síťové karty a každá má 50-gigový port. 50, 40 GB uplink, takže dohromady do toho cloud časí šasí nám vede 80 GB. Na, teď máme, využíváme dvě, na jednom je Minio, což je S3 Storage a na druhém máme ZFS s, s vypadlo asi s D-Raidem si myslím, že to jmenuje D-Raid a je to vlastně systém rozkládání disku, který je optimalizovaný pro tyhle velké disky. Protože když byste třeba si udělali nějaký větší, raid, nějakou větší raid grupu na těchto velkých diskcích, tak vám bude trvat prostě věky, než se vám to synchronizuje v případě problému. ten d -raid udělá na těch diskcích malinkatý čanky datový, který si potom skládá do raidu separé a v případě poškození prostě nějakého disku, tak se skládá mnohem víc raidů dohromady a ta rekonvalescence nebo to obnovení je rychlejší, než by, když by tam byl prostě standardní raid přes, uh, přes uh, disky jako fyzické zařízení. Tak, to je cloudline. No, pak tady máme tři pary, aktuálně máme čtyři, chystá se nám pátý. Uh, my jsme vlastně v těch můčotech uh, původně chtěli uh, využívat ty disky interně. Měli jsme proto i vlastní uh, nějakou orchestraci, uh, která využívala LinStore. Uh, ten pracuje s drbd a dokáže nějakým způsobem napříč tím prostředím uh, vytvářet volumy podle potřeb, podle driverů. Uh, je, je, do toho, je na to driver uh, CSI do Kubernetes. Uh, napsali jsme si i driver pro nebulu. A nicméně teď kon v rámci lepšího spání, protože ten Linstor jako takový byl vyvíjený opravdu jako bleeding edge a my jsme, my jsme pod tý bleeding edge jeli a fungovali jsme spíš jako testovací oddělení toho linstoru, takže nebylo to úplně optimální, co se týče stability, takže chceme teď prostě stabilní řešení, aby jsme s tím neměli starosti a proto přecházíme na tři par Tyhle tři pary uh, jsou uh, jedno, je tam jeden kontroler a jeden shelf vždycky. Uh, ty kontrolery jsou dvounodový, uh, máme tam uh, vlastně i zkazy moduly, takže používáme uh, nějak 4x10 gigabit a dokáže se to vyexportovat až na 512 připojených serverů, když je tam vhodná konstelace. Tak. Vosazenně máme, myslím, 4 má SSD diskama. Tak, a už se cílíme pomalinku k závěru. Tady jsem se ještě vám dovolil ukázat obrázky, který vám kolega Pavel, co tady měl povídání, v ositě říkal. K tomu, co vidíte, tam nahoře to je Arista 7280, to jsou naše hlavní core routry. Ty máme dvě za nima jsou potom, vždycky tohle všechno máme dvakrát. Za nima jsou potom tyhle ty, uh, routery, to jsou Flex Fabric HP uh, 5980. To je pro nový segment, na kterým jsou mučoty. Uh, a tohle jsou 5940. Jinak co se týče, uh, to je pro starý segment, kde máme starý webhosting a ještě staré věci. Co se týče osazení portama, tak nahoře tam je 12 100 gigových, 24 40 gigových. Tady jsou tady je 6 a tam je taky 6 100 gigových a myslím si, že tam 48 a 48 10 gigových portů. Tak, pak máme ještě v naší síti tyhle ty zařízení. Co se týče tohohle z toho, tak to je taky 5940, ale fur 40, full 40 gigová, kterou teď máme uh, jako spine switch uh, předřazený uh, mučotům. Jsou tam zase dvě, které jsou zálohované a uh, jsou tam použitý uh, kvůli co největší propustnosti, protože primárně jsme tam řešili uh, ten datový backplane prostřednictvím toho iSCSI. Dále ty switche, ty jsou teď uh, základem, to jsou 70 ky od Aristy, ty jsou teď základem pro síť, která uh, se tady dodělává mezi datacentrama a taky je předpoklad, že přes ně potečou nějaký větší datové toky. A používáme na nich elektrikovou technologii VXLAN, uh, aby jsme to tady nějakým způsobem dali dohromady. Tohle je switch, který je už letitej, máme jich tak několik exemplářů a je to už switch, který dáváme spíš jako k službám někam nakonec, To jsou Deli PowerConnect 8024F. A já si myslím, že mám 30 minut, takže čas je u konce. Máte nějaký dotazy k tomu, co jste viděli? Nebo chcete se zeptat nějak obecně k našemu hardwareu? Zajímá vás něco? Po obědě, dobrý. Uh, jsou tam nějaké dotazy na internetech? Výborně, takže já vám děkuji za pozornost.